Druhý gol, chytný gol. Druhý gol. To je zrovna. Co to ten stovo, ale to chytil, co chytil. No, chytil to. Druhý gol. První půli a teďka chytil druhý. Ty vole. Viděl jsi v hůftě, jak on tam dal ruku? Aha. No jo, tak on je gol, jako, co má to. To by ale Ondráček. Já si myslím, že Ondráček by to neměl. Tohleto. Tam to taky asi pravděpodobně by Vondráček měl. No to by měl, to asi jo, ale tohle to by asi neměl. To ne, to, no to by bylo krátky. Takže mu v luftě normálně tam dával ruku. A tam bylo bránění golmana, ty vole, už jako. Už po několika lety, vole. Ty rozhodčí to strašně kurvě. Tak za to on to nemůže, ale prostě. Ne, to ty, jako ty, ani za jeden, ani za druhý, jo, nemá. To je z toho hajzlu, ty vole. Adam nehraje už, viď?
Co? Ne, tak, protože on to, on šel dělat zkoušky, na vysokou školu. Ne, tak to je. A pojď, pojď už na vás hovat. Co? Černov, tam je líta se od začátku. Jako Černov to podrží, no. A on hlavně je pichlý vzádu, že jo? Ty jo. Je pichlý vzádu, on šálej. Píku, pojď, vole. Ne, to neví. Ty vole, Karlíku, vole, ty vole, Honziku, vole, to máš být před hráčem, vole, ne za hráčem. Jsi ve mně nějakou studentskou, no teď jo, protože na Spartě to tam funguje. To funguje v Brodeslavě, to funguje všude. No, to viděl jsi na Bohemce, to nefungovalo. Říkal, že šel v teniskách, Vašek. To by nic nemohl udělat. Koleno je taky dobré. Koleno je fakt dobré, jo. Ale je teďka pomalej jako stoušnou. Ale předtím byl rychlejší jako svině. On přivíral taky trochu. No právě, je tlustší, jo. To bylo jako jakoby prostě to. On předtím byl rychlejší hlavně. Teď se jako jak přibral, tak je pomalejší. Ale tak je dobrý technicky. Nemá zpracování, ty vole, nic. Karta, no. On ho nemohl pustit. To je nebude tak. Thank you.
zase to chyt. Nechyt teďka. Jak to? Když to šlo přes jeho ruce do tyče. On má všechno ty vole. Přes jeho ty ruce to šlo do tyče. Tohle to karta není? Tohle to karta není, jo? To je čurák, ty vole. Mora začí, to je zmrt, ty vole. To je těžký. Tady do boku. Ten pevinko byla na pitomej, takže. Pravička by mě tam zatrvala, tak to šlo 2 metry na to, najednou to spadlo dolů. Ono se to k nám ani nevodorazí, vole, to je.
kartu, ty vole. Co? Tak to byl faul, jo? Mhm.